Jaké tradice patří k Velikonocům, mohli poznat návštěvníci parku Rochus, kde se konala akce od fašanku do Velikonoc. Víkendový pořad nabídl celou řadu zvyků. Nechybělo vynášení smrtky a přinášení létečka, pletení pomlásky nebo zdobení kraslic. Je to jemná práce, která vyžaduje spoustu trpělivosti, ale zrovna taky ty další techniky, které jsou tady předváděny, vyškrabování nebo batikování kraslic, jsou taky náročné a člověk nemůže dělat nic jiného, než žasnout a obdivovat, jakým způsobem se s tímto tyto malé rečky vypořádají. A žasnout bylo skutečně nad čím. Nejen nad prací malé reček, ale i pekaře, které připravili celou řadu tradičních pochutin. Pro Anu Káčerovou je pečení dlouholetým koníčkem. Na Velikonoce se od trouby mnohdy ani nehne. Zrovna na ty Velikonoce patří mazance, jidáše. No a k tomu jsme přidali ještě něco navíc, aby pro ty děti měly radost, třeba tady z těch kuřátek nebo ze zajíčků. A beránci se pečou. Receptury jsou zastará, používáme všechno to, co se dělávalo dřív před 20-30 lety, to zůstáváme. Akorát se mění suroviny, no, tak já věřím, že je to čím dál lepší. Že je pečivo podle tradičního receptu i dnes chutné, se mohli návštěvníci přesvědčit sami. Po všem se jenom zaprášilo. Je vidět, že už si na to zvykli, tak každý, kdo sem přijde, tak chce aspoň ochutnat něco sladkého nebo slaného. Pak bylo zapotřebí všechny pochutiny pořádně zapít, třeba mladým vínem. Bujarou velikonoční náladu podtrhl folklorní soubor Cifra a Mařacká chasa. Napriek tomu, že sú iba žiaci základných umeleckých škôl, pripravili pre účastníkov medzinárodného koncertu umeleckých škôl výnimočný zážitok. V jezuitskom kostole sa v piatok 7. apríla predstavili žiaci a v niektorých prípadoch ako sprievod i pedagógovia základných umeleckých škôl z maďarského Dieru, Moravskej Veľkej Bíteše, Strážnice a Uherského Hradišťa a zo slovenských škôl v Senci a v Skalici. To, že je medzi mládežou veľa talentovaných hudobníkov a spevákov, potvrdil celý priebeh piatkového podvečera. O budúcnosť hudby a spevu sa nemusia bať ani v jednej z troch zúčastnených krajín. Prostory Reduty se už tradičně zaplnili vystavovateli, kteří nabízeli to nejlepší ze Slovácka. Návštěvníky lákali na turistické aktivity, zajímavá místa, možnost ubytování a letos vůbec poprvé i na místní gastronomii. Za dobu svého fungování se mini veletrh rozšířil. Ze 6 původních vystavovatelů se rozrostl na více než 60. Největší zastoupení je z oblasti hotelnictví, cestovního ruchu, informačních center a dalších atraktivit. Zatím máme velký a pozitivní ohlas na gastronomii. Největší poptávka je zatím po tradičních patentech, v dolečkách, ale je to i třeba medovina. Dále si návštěvníci mohli pochutnat na domácí čokoládě a ručně vyráběných pralinkách nebo specialitách z chili. Velice vřelý vztah ke gastronomii má i místostarosta Ivo Frolec. Můžeme začít výbornými víny, tady se vystavují přes různá pečiva, jsou tady v dolečky různé ty tradiční pokrmy. Ale viděl jsem tady něco, co tradiční není, ale je to vhodný doplněk i kávu, která se tady v regionu praží. Veletrh ale nebyl jen o místních specialitách, hlavní zastoupení měl cestovní ruch. Hned na úvod proto došlo na křest magazínu o Slovácku, který láká na turistické cíle v celém regionu.
Uherské Hradiště tam má několik příběhů, protože těch turisticky zajímavých míst je celá přehršel, takže u těch objektů či aktivit, každá z nich tam má tedy tu textovou stránku věci, která je psaná poutavě a která neobsahuje výhradně pouze ty klasické údaje, jak je otevírací doba, kolik stojí stupně a tak dále. Lidi spíše zajímá příběh a atmosféra dané turistické lokality. I to byl důvod, proč tvůrci obsah magazínu pojali jinak. Návštěvníci si pak mohli poslechnout přednášku o trendech a návštěvnosti Zlínského kraje. Slovácko je podle výsledků z minulého roku stále vyhledávanější lokalitou. Už štvrtá nesúťažná prehliadka seniorských speváckych súborov sa uskutočnila v stredu 5. apríla vo Veľkej sále Domu kultúry. Organizátor zariadenie pre seniorov Skalica pozval seniorov zo zariadení v Senici, Uníniek, Beloch, Ivanke pri Dunaji a v Strážnici. V úvode sa prihovorila riaditeľka zariadenia pre seniorov Jolana Straková a podujatie otvoril primátor Ľudovít Barát. Potom sa počas poldruhá hodiny predstavili spevácké, ale i tanečné skupiny zo spomínaných zariadení. Vystúpili aj Skaličania, na začiatku spevácká skupina klubu dôchodcov a program uzavrel spevácky súbor zariadenia pre seniorov Rozmarín. O víkendu se téměř 50 dobrovolníků, kterým životní prostředí není lhostejné, zapojilo k celorepublikové akci Uklidme Česko. Úklid uspořádal Dům dětí a mládeže Šikula, sběrné suroviny Uherské Hradiště a informační centrum pro mládež. Mě nejvíc těší ti mladí, kteří dorazili. Je tady asi 5 mladých holek, je tady i myslivecké sdružení Korábe, které teda každoročně nám pomáhá, což je také úžasné. Plus dobrovolníci z lidu, kteří se o nás dozvěděli právě ve vaší televizi nebo v novinách si o tom přečetli. Takže je to taková směska, jsou tady děti s rodinami, takže to je strašně prima. Všichni dostali rukavice, pytle a sladkost na cestu. Společně se pak vydali vyčistit okolí studánky, na které se dobrovolníci vrátili po 2 letech. Letos se zaměřili i na prostor mezi panelovými domy na sídlišti 28. října. Spousta lidí nám hlásilo, že teda zrovna tady ten kout Hradiště bylo potřeba na něj se zaměřit nejvíc a je to jediná studánka, která tady v Uherském Hradišti je, tak si myslím, že to je základní povinnost se na ní zaměřit a aby se toto místo dalo nazývat odpočinkovým a opravdu příjemným pro procházky. Nebyly to pouze papírky a igelitové tašky, ale i rozbité školní židličky, pneumatiky na kolo nebo stará matrace. Dobrovolníci za 4 hodiny odnášeli plné pytle odpadků. Já předpokládám, že tam budou určitě nějaké plastové kelímky, nějaké láhve a třeba krabičky od cigaret, tak to většinou budou sbírat asi dospěláci. Na ty děti necháme spíš třeba ty pet láhve nebo ty kelímky. Odpad poputuje k nám na firmu do sběrných surovin UH s tím, že veškerý ten odpad bude zvážený a aby jsme věděli, kolik vlastně toho odpadu se dohromady se sbíralo a i kolik z něho se potom vytřídilo. Celkem se úklidové četě podařilo okolí studánky vyčistit od téměř 1400 kg odpadu. Organizátoři hromadný úklid plánují i na příští rok. Zájem lidí se totiž zvyšuje. Do akce se třeba zapojila i základní škola Za alejí, která uklízela břehy Moravy nebo střední škola Mesit. Byla neděle krátce po 8. hodině raní, když se v Podolí začaly scházet malé královničky, aby do zdejších domácností přinesly takzvané létečko. Tuto tradici se tady podařilo oživit teprve v roce 2014, po bezmála 40 letech. Téměř zapomenutý zvyk bylo proto potřeba složitě dohledávat v historických pramenech. Práce se ale vyplatila a do obce se díky tomu vrátil další kousek historie. Já jsem vlastně tento zvyk znala z vyprávění mojí maminky a také z historických fotek, které jsem se snažila v Podolí sbírat. Letečko je vlastně symbol jara, který takhle přináší děvčátka do domácností rodin v Podolí. Jsou na něm krepové kvítky, vystříhané kytičky z papíru, fáborky
a také vyfouknuté vajíčka. Jak má létečko v Podolí vypadat, i texty a nápěvy písniček, které děvčátka u jednotlivých domů zpívají, to všechno stálo spoustu času. Naštěstí se ale ještě našlo několik pamětníků, kteří na tradici nezapomněli. My jsme se dívali na historické fotky a tam jsme vlastně zjistili, jakým způsobem se ty létečka v Podolí připravovala, jak se nosila, protože i tady toto je rozdílné od vesnici k vesnici. Třeba konkrétně v Podolí se nosí borovicová větvička. Každé z děvčátek si tak nachystalo vlastní létečko a ve skupinkách děti vyrazily po jednotlivých domech. U žádného nechyběla písnička i přání. Následovala odměna v podobě sladkostí, korunek nebo čerstvých vajíček. Nové létečko neseme, žijte tetičko veselé. Holky v krojích i se svým dospělým doprovodem strávily tradicí celé dopoledne. Oběhnout všechny domy v Podolí a do všech přinést jaro je totiž docela těžký úkol. Nadšení pro zachování tradic ale neupadá a tak už se do obce vrátil třeba i Fašank. Už na druhém ročníku dámského jarmarku podnikatelky z celého Zlínského kraje prezentovaly, co umí a co je baví. A protože se blíží Velikonoce, většina ukázek byla zaměřená na tradiční rukodělné práce. Jarmark navazuje na asistenční centrum pro začínající podnikatele při hospodářské komoře, které vzniklo před 8 lety. Pod jeho záštitou se sdružují začínající podnikatelky, které hledají možnost, jak se na dnešním trhu uplatnit. Hospodářská komora jim dává základní informace, takhle školení, které se týká, jak vůbec začít, jak udělat business plán, jak sehnat peníze nebo jak si vyřídit všechny ty administrativní záležitosti s podnikáním společné. A hlavně je sdružuje proto, aby se dámy mohly vzájemně inspirovat, obohatit, vyměnit si zkušenosti a tak dále. A protože jsme se potkávali s úžasnými dámami, které dělali nádherné věci, ať už pracovali ve službách nebo něco vyráběli, tak jsme se rozhodli, že jim musíme dát nějaký prostor, aby mohli ukázat, co vlastně umí. Proto v prostoru podnikatelského inkubátoru vznikl velikonoční jarmark, na kterém více než 70 podnikatelek prezentovalo svou práci. Mezi vystavujícími byla i Zdeňka Rajsiglová, která se už 30 let věnuje zdobení kraslic slámovou technikou. Základy vám můžu dát všechny hned, ale těch 20 roků 30 si musí každý vytřít sám, to nejde. A právě těma rokama se to člověk vypracuje do té dokonalosti, no ale je to, říkám, náročné na tu slámu, je to náročné na to stříhání, je to vůbec jako celkem zeskladat ty vzorky, prostě je to těžké. Mě ta kraslice trvá 4 hodiny, než udělám. Takže někdy udělám za den 2-3, ale záleží na tom, jak se člověk cítí. Když je mě dobře, tak se snažím jich udělat co nejvíc a z toho třeba hodinu 2 a jak začne bolet za krkem, ramena, hlava, hotovo. Pryč od toho, kdyby měla práce kolik chtěla, tak to nejde. Kraslice dělá celoročně, za den udělá až 3. Před 3 lety získala taky cenu Vladimíra Boučka, kterou město Uherské Hradiště uděluje za zachování a rozvoj lidové umělecké výroby. Svůj na jarmarku prezentovala i Libuše Goldmanová, která se věnuje zdobení lžiček. Práce s svým hmotou je pracná asi pro každého začátečníka. Jakmile se tomu začne trošku věnovat, tak jak každá jiná práce získá zručnost, musí mít určitě trošku vztah k těm ručním pracem, což mě vždycky bavilo. Jako já jsem začínala se šperkama, ale ty lžičky je taková věc, která ještě není tolik obvyklá na trhu a je to celkem pro zákazníky zajímavé, protože je to pro děti líbivé třeba s tím obrázkem anebo se jménem i pro dospělé. V průběhu celého odpoledne si na své přišli jak děti, tak dospělí. Zakoupit si mohli velikonoční dekorace, ochutnat místní pochutiny a děti mohly trávit čas v kreativní dílně. A protože měla akce i letos u návštěvníků úspěch, organizátoři chtějí jarmark zopakovat i v příštím roce. Osmikrát sa v Senickom dave vo štvrtok 6. apríla stretli predstavitelia študentských rád zo všetkých stredných škôl v meste. Stretnutie zorganizoval študentský parlament, ktorý je prvýkrát po 3 rokoch takmer celý vymenený. Novou predsedničkou je Martina Štítna, študentka súkromnej strednej odbornej školy podnikania a podpredsednička Gabriela Waldhauserová z obchodnej akadémie. Aktivity, projekty a pripravované podujatia organizované študentským parlamentom priblížila študentka gymnázia Lucia Kolárová. Z jej hlavy vyšiel nápad novembrovej výmenej burzy kníh či projekt Zostať hladný po informáciách, ktorý odštartoval prednáškou o islame.
Členov študentských rád svojim rozprávaním určite inšpirovali i šikovní študenti gymnázia Ondrej Vrábel, ocenený kryštálovým krídlom za pínvry, a Janka Švrčková, držiteľka bronzovej medaily zo Svetovej astronomickej olympiády v Indii. Popračan Jakub Dančo prišiel do Senice predstaviť novovzniknutý Národný mládežnícky parlament, ktorý združuje mestské mládežnícke parlamenty a momentálne má 21 členov. Mládežnícke parlamenty by mali medzi sebou spolupracovať kvôli tomu, aby si vedeli vymieňať skúsenosti rôzne o svojich podujatiach, úspešné príklady toho, ako fungujú, a vedeli sa vzájomne aj motivovať k ďalšej činnosti a k tomu, že to, čo robia, je naozaj prospešné pre svoje mesto, ale aj pre Slovensko ako celý štát. Študentský parlament v Senici vnímam ako fakt fantastický mládežnícky parlament, lebo je jedný z tých najstarších a máme sa od neho čo učiť, ako aj všetky mestské mládežnícke parlamenty. Majú skvelú tradíciu, výborné know-how, ktoré poskytujú ďalším mestským mládežnickým parlamentom. Cieľom Národného mládežníckeho parlamentu je zadefinovať mestské mládežnícke parlamenty v zákone, aby získali podporu nielen v samospráve, ale aj v legislatíve. Ďalšiu mládežnícku organizáciu, Stredoškolskú študentskú úniu Slovenska, prišla predstaviť mladá študentka zo Žiliny. A my sa snažíme o to, aby sme stredoškolákov vzdelávali vo veciach, ktoré nie sú nejako pokryté v normálnych učebných plánoch. Takže zaujímame sa o médiá, politiku a podobné veci, čo znamená, že máme každý rok 5 projektov alebo 6, s tým, že na týchto projektoch každý projekt je zameraný na niečo iný a na týchto projektoch ich vzdeláme v rôznych témach. Vždy pred každým projektom, mesiac pred projektom, vlastne pošľame pozvánky na školy a väčšinou sa to robí tak, že sekretárky to dávajú na nástenky v škole a keď je nejaký žiak aktívny a chce zapojiť, že ho zaujal tento projekt, tak sa môže dobrovoľne prihlásiť. Ide o to, aby sme našli čo najviac aktívnych stredoškolákov, ktorí sa chcú vzdelávať. Lucia Hanusová pripravila pre členov študentských rád zo Senice aj workshop s názvom Komunikácia ako základ prežitia, v ktorom sa zamerala na verbálnu aj neverbálnu komunikáciu. Seničan Pali Krutý inšpiroval študentov svojim vlastným príbehom. Cestu až na pozíciu analytika v úspešnej agentúre Zaragoza v Bratislave nazval Berte skúsenosti, peniaze neskôr prídu same. Študentský parlament spojil študentské rady všetkých štyroch stredných škôl v Senici. O ich aktivitách si môžete prečítať aj v študentských listoch, ktoré sú od roku 2006 pravidelnou súčasťou mesačníka Naša Senica. Výstavné priestory Záhorskej galérie Jana Mudrocha sa opäť otvorili mladým talentovaným autorom. V rámci 9. trienále poslucháčov umeleckých škôl sa poprvýkrát v Senici predstavujú študenti ateliéru animovanej tvorby filmovej a televíznej fakulty, ktorá je najmladšou fakultou Vysokej školy múzických umení v Bratislave a zároveň jedinou školou svojho zamerania na Slovensku. Výstavu s príznačným názvom Talenty slávnostne otvorili vo štvrtok 6. apríla a prezentujú sa na nej animátori od prvákov až po doktorandov a pedagógov školy. Treba sa pozrieť a vidieť, ako to rastie od tých prvákov, ktorí začínajú, učia sa, cvičia sa v tej kresbe, až postupne po tých našich, v tejto miestnosti sú vlastne naši prví absolventi, konkrétne tieto dve dámy boli úplne prvý ročník, keď sme začínali na škole a dopracovali sa až na súčasných pedagógov, ktorí vlastne nešli tú našu štafetu ďalej a posúvajú tie svoje vedomosti, lebo tá technika tak strašne pokročila, tá digitalizácia a všetko. My sme začínali s tým filmovým pásom volakedy a teraz sú to už viac menej digitálne technológie a je to strašne, strašne zložité. Úlohou animátora je rozhýbať postavu, zviera či objekt na základe príbehu. Za milými detskými kresbami, obrázkami či postavičkami z hliny sa však skrýva obrovský kus práce. Každý ten jeden obrázok je vlastne jeden frame z toho filmu, ktorý je potom výsledný. A na krátky film je potrebných niekoľko tisíc frameov, teda obrázkov, ktoré musí animátor rozhýbať, aby maličká postavička na filmovom plátne ožila. Vďaka absolventom ateliéru animovanej tvorby sa na televízne obrazovky opäť vrátil Slovenský večerníček. Presne konkrétne za mnou sú večerníčky. Tu je úspešná absolventka Vanda Rajmanová, súčasný pedagog, ktorá robí drobcov, teda večerníčkový seriál. Hneď vedľa máme druhú našu absolventku, ktorá robila Mimi a Lízu, veľmi úspešný seriál, ktorý už začačajú druhú sériu a teraz zase pripravuje seriál Websterovci. Máme ešte viacero absolventov, ktorí robia filmy svoje autorské, napríklad Sneh, Fongopolis a podobne, ale máme absolventov, ktorí robia knižnú ilustráciu, ktorí ilustrujú knižky, robia počítačové hry. Zoberte do Záhorskej galérie aj deti.
Výstava talentovaných poslucháčov ateliéru animovanej tvorby Vysokej školy muzických umení v Bratislave tu bude nainštalovaná do 28. mája. Hrtánky sú cestovinou, ktorá bola v našom regióne súčasťou slávnostného jedla podávaného pri výnimočných príležitostiach. Tradícia ich výroby sem prišla veľmi dávno, ale nie sú to hociaké cestoviny. Tieto totiž majú svoj príbeh. Výroba týchto hrtánkov, je to ženská činnosť samozrejme, prišla do nášho regiónu spolu s kátskym a pytlikárskym remeslom. K tomu formovaniu tej cestoviny bola potreba jedna súčiastka z kátskeho a pytlikárskeho stavu. Tu sa regionálne volá paprstek a tu sa všetko využívalo a preto, aby sa nezahodila, tak sa narezala na kúsky a slúžila ako forma na tvarovanie tých hrtánkov. Hrtánky sú obradová cestovina, čiže sú súčasťou sviatočného stola, sviatočného menu pri všetkých obradoch alebo sviatkoch kalendárneho, obradového, ale aj cirkevného zvykoslovia. Takže sú súčasťou z vianočných sviatkov a veľkonočných. Z toho rodinného zvykoslovia by sa dalo vytipovať, že sú súčasťou menu krstu, pri krste a svadbe a z toho cirkevného naducha napríklad. Možnosť vyskúšať a naučiť sa ich vyrobiť mohli gazdinky na podujatí, ktoré 4. apríla v Malej nácvikovej sále Domu kultúry zorganizovali pracovníci Centra tradičnej kultúry. Pomôcky boli pripravené, stačilo si priniesť iba základné suroviny, no a potom sa už pod vedením lektorky Moniky Hradskej mohli pustiť do práce. Treba k tomu polohrubú múku, asi tak 100 gramov, jedno vajíčko, najlepšie domáce, ktoré budú také žltučké a nedáva sa tam ani sol, ani voda, nič. Keď si niekoho človek vážil, tak mu v predsviatkovom období priniesol na to niečo na poctu. Napríklad na poctu sa nosilo ku krstu Božie milosti alebo fánky. Ale v predvianočnom a predveľkonočnom období pytlikárske, teda manželky pytlikárskych majstrov a tkáckých nosili práve na poctu ľuďom, ktorí si vážili hrtánky. No to už je aj 60 rokov. Naučila ma to moja mama, ale ona bola mijavka, v kroji sa tiež nosila. A tak toto vždycky pred Vianocami, tak ma čakávala, keď som išla zo školy, tak mi už mala nachystané cesto a už sme šúlali. To sme robili pre celú rodinu, niekedy aj viac ako z 20. vajec, aj z 30. ako kedy. Prečo ste sa rozhodli túto tradíciu takto šíriť ďalej? No mňa to baví. Sami ľudia čudujú, že to robím, lebo to je práca, taká trpezlivosť k tomu treba. Tak z toho jedného vajíčka to robím 2 hodiny a mám ich okolo 800 kusov. Takže hrdanky vo vašich sviatočných polievkách nikdy nechýbajú? Chýbali, nie. To by neboli Vianoce, keby sme nemali hrdanky. Tým, že je to asi také pracné a také vzácné, tak tým je to výnimočné, že sme si to vážili, že už ako deti sme sa tešili pred Vianocami, kedy už začneme robiť hrtánky. Už sme babičku vždy otravovali, že kedy už začneme. A tak sme si to v tej polievke sme si to tak považovali, lebo sme vedeli, koľko námahy nám to dalo, tak to bolo také naozaj sviatočné.